Ahoj, já jsem Xero, je tady pondělí, je tady nový týden a tím pádem další video z víceméně nový divácký série Nejlepší divácké replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska tady budeme mít uh, císaře desítkových hevin, dá se říct, nejvíc meta desítkovou heavenu, která ve hře aktuálně je. Tenhle ten tank je všem známý uh, svým nechudným pancířem. Na to, co to je za beista, velmi pohyblivý, uh, šílený dílo, šílený OP spotřebáky na zvyšování alfy. A samozřejmě je řeč o uh, desítkovým TPčku. Tenhle ten uh, replay je od hráče Unskill, což jako úplně, úplně nereprezentuje to, co nám tadyhle uh, klučina předvede. Uh, opravdu doporučuji tady tu bitvu dokoukat do konce, protože to bude dost možná jedna z nejlepších bitev, který jste viděli uh, rozhodně s desítkovým TPčkem. A já myslím si, že jako jedna. No, nebudu zbytečně jako tízovat, nebo takhle nebudu nic líkovat, budu vás tízovat. A začínáme tadyhle dle parádu. Tanks shells neboli prostě kousavý náboje ten spotřeba, který vám snižuje rozpyl RNG. Česky zvyšuje alfu. Unskill tady poslal. Předtím první ráno do Jestovky za skoro 700 teďka neskutečný snapshot na který měl obrovský štěstí, že trefil, ale na dvě rány, tady má 14 damage, nutno podotknout, že tenhle ten tank s nabíjákem nabíjí pouze 14 sekund a dáváte takovýhle obrovitánské bomby. Pokud vozíte na TPčku delší trvání spotřebních doplňků, tak vám adrenalin trvá 18 sekund a pokud tam máte adrenalin, tak stíháte dát 3 stíháte dát tři rány s, s, tou zvýšenou alfou což je jako třikrát, během tří rán v podstatě během 20, do půl minuty můžete dát e, tři rány až nějakých 2100 damage, pokud si porulujete. Estovka si tady přijela do ránu, e, pro ránu, týbek tradenul, asi proč ne, pro unskilla dostat e, jednu ránu od E5 a dát za 600 do něj. A tadyhle přijeli Estovky e, na kukačku, Anskill uh, nabíjí ta dopíná je stovku. Zůstává tady na tom růžku, uh, využívá toho Emila samozřejmě jako cover, ten Emil teďka bouncnu ránu od té stovky, takže uh, jako, jako ten meatball, který tady jako schytává ten damage, uh, ten meat shield, takzvaně, uh, tak ten Emil tady funguje moc dobře. A Unskill se teďka teda velmi agresivně dojel pro tu ránu do toho killcha. Uh, je na čase se zabít tady to věze to to, VZ to bude velmi nepříjemný, otravný a Uh, bohužel na to musel vejstnout vykřičníčkovou ránu, což uh, by možná v... ve výsledku té bitvy, kdyby místo prostě tohohle killshotu dal za 700 vykřičník. A uh, to jsem plásl, vykřičník není 700 a myslím si, že to je víc. A teď jsem úplně zapomněl, kolik je vykřičník na TP, jak nemám TP moc nahrn. No, to je jedno, prostě zbavil se tanku. Tadyhle E5 se vůbec nepomohlo že měla za play reaktivní, protože ji zapálil a krásně tady E5 uhořila za necelých 900. Unskill má 3 killy, 4800 damage na counteru a samozřejmě není problém nabít na E100 hýta a posladí to do věže se zaplým perkem za prostě alfu APčka. Teďka krásná tady jako brawl game, s stovka, počkám se, až vyjede tady tank z toho stromu, ta S stovka mu to poslala regulérně, regulérně kam? Mám zaplý průstřely, já možná nemám zaplý průstřely, ale tohle to vypadalo jako regulérně ráno do levý kopule, která je skoro netrefitelná, pravá kopule je samozřejmě weak pokud koukáte jako proti tomu tanku, jinak z pohledu toho tanku je to levá kopule, ale tohle to byla pravděpodobně rána do kopule. Takže tady pěkná rána od té stovky a najednou ta bitva jako takhle. Unskill může teďka umřít na tu ránu od toho killcha. Zatím to jako nevypadá jako nějaká úplně nejvíc prostě life carry. Každopádně touhletou ranou se damage counter dostává na 6,5 tisíce a oni mají pořád life uh, 30 a dead staru. Co už tu mají 3300 HPček. Že hodně HPček a vychází nám to jako... Nebudu, ne, opět, nebudu to dělat, Xero, nespojluj, nespojluj ty diváky, nechze se koukat. Takže. Anskill tady teďka přemýšlí, kde by si mohl ukrást tu ránu, kouká na tu třicítku, ale zároveň chce si dát tu ránu do stáry, já to úplně chápu. Uh, moc jako ublížit klikačovi je jako Nádherný za dosti učinění. Klikač by jim zabí tank a tím pádem uh, bitva teďka zůstává 2v2. A stára nabíjí, takže Anskill tady bez problému dává ránu. Uh, 645, což je pěkný highroll. A teďka by to chtělo zabít tu stáru. Uh, to znamená, že Anskill má uh, nabitý tungsten shells po, uh, s jejich zapnutím čeká až těsně před nabitím, zapíná je a do, uh, dopíná si uh, tu Death Staru. Která byla jeho čtvrtým killem, uh, na counter je 8400 damage a ta třicítka jede. A uh, on tady dává krásných 750, je vykřičník na A uh, To znamená, že damage counter bez jednoho damage je, je tady 9200 damage. Jako já, když jsem tu bytu jako pozoroval, tak mi to vůbec nepřišlo, že by, že by, jako měl mít tolik damage. Ale tam jde o to, že s tím TPčkem opravdu za prvý perfektní efektivita střelby za tohle velký klobouček. Tohle je s TPčkem velmi důležitý. Tohle pokud právě máte zaplít ty, ty, tungsten shells. Ono to je právě tím, um, pokud opravdu má, nebo takhle, u TPčka je velice důležitá ta efektivita střelby, asi jako nejdůležitější věc na TP je proměňovat ty rány. S tou zvýšenou alfou, když probijete, je to plus minus vždycky za 700. A takhle, když státe 4-5 ran ve hře, tak jenom takhle máte 4,5-5 tisíc damage. A mít jako high damage bitvy s TPčkem, takhle, nechci říct, nebo nechci, aby to, co teď řeknu, znělo nějak jako, nebo nějak dehonestoval tuhle tu bitvu, ale mít jako vysoké dejmy s TPčkem, nebo ne, že to není těžký, ale že, že, se na to moc jako člověk nenadře, že prostě ta alfa toho, ta vysoká alfa toho TPčka prostě pomáhá tomu, že fakt stačí jenom v podstatě jenom 16, jako 16 ran není, není, zas tak málo, ale stačí a stačí na v podstatě jenom pár, párkrát kliknout a máte docela jako slušný damage. Uh, takže tak, každopádně nádherná bitva od uh, Unskilla samozřejmě MK válečník high caliber, 1934 base expu uh, což je moc hezký číslo uh, 3 -0 v týmu uh, Unskill pofarmil uh, byl tady i nějaký asist jak už jsem řekl, perfektně efektivita a za tohle velký klovouk dolů a krásný zárobek, protože medailičky. takže tak uh, tohleto by bylo teda uh, to Toto týdenní videjko ze série NDRT. Moc krát díku Unskillovi za poslání tady, té bitvy. A vy, pokud máte nějakou fakt, fakt, fakt úplně 10 z 10 bitvu, tak mi ji samozřejmě můžete poslat na Discord, buď na náš komunitní server, do růmky replaye, tam nějak označit, napsat, že toto tenhle ten replay do NDRT, a pokud chcete, tak mi to může. Můžete poslat i do PMK, ale bude lepší, uh, bude lepší na ten Discord uh, do té roomky replay a nějak, nějak mě tam označit, že tenhle ten replay máte zájem uh, nebo máte zájem o zařazení. Já se na ní podívám, pokud bude dostatečně dobrá vaše bitva, tak ji potom uvidíte později tady uh, na YouTube. Takže tak. Já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, pokud jo, budu moc rád za palec nahoru. Pokud jste nový, tak určitě odebírejte, nespojíte na zvoneček, ať nepřijdete v žádný videa a streamy. V popisu videa všechny potřebné odkazy, Discord, Instagram, všechno, touchgear.cz, můj e-shop, čekněte to a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ohy.